Signalizace funguje, takže načínku prosím naložit 110 kg pro Čestmíra Wolfa z kontakt klubu SSK Vítkovice. Je připravená, Čestmír Wolf nastupuje k prvnímu pokusu 110 kg.
A pokus 15-0. 170 kg připravíme pro Michala Michalíčka, stejně paní Sokolov. Po něm se připraví Dušan Schwarzbach, Ondřej Polák. Činka je připravená, Michal Michalíček, 170 kg. Pokus platný 3-0, 175 kg připravíme pro Dušana Schwarzbacha z SK Plci Pláštěnec na Pohří. Po něm se připraví Ondřej Polák, Vladimír Medek a Václav Petr Mikl. Činka připravená, Dušan Schwarzbach 175 kg. Odložit. A pokus platný 3-0 od 180 kg připravíme pro Ondřeje Poláka z Autobrst Jablonec Nelní Soud. Po něm se připraví Vladimír Medek a Václav Petr Michl. Činka připravená, Ondřej Polák 180 kg. Platný 3-0. 200 kg rovných naložíme pro Vladimíra Metka z TJ Spartaku Rokytnice. Po něm se připraví Václav Petr Michl a Tomáš Vracko. Činka připravená, Vladimír Medek, 200 kg. Pokus platný 3-0, 202,5 kg připravíme pro Václava Petr Michla ze Sportingu Apis Praha. Po něm se připraví Tomáš Lacko a Čestmír Wolf. Činka připravená, Václav Petr Michl, 202,5 kg. Pokus platný 3-0, 205 kg připravíme pro Tomáše Lacka z TJ Svitavy. Po něm se připraví Čestmír Wolf a Petr Svačina. Činka připravená, Tomáš Lacko, 205 kg.
Dřep. Odložit. A pokus je platný, Synová. 130 kg připravíme pro Čestmíra Wolfa z Klobet klubu Vítkovice. Po něm se připraví Petr Svačina a Tibor Šalát. Čeká připravená Čestmír Wolf 130 kg. Připravíme pro Petra Svačinu z Extreme Arena Praha. Po něm se připraví Tibor Šalát a Martin Sláma. Číka připravená, Petr Svačina 145 kg. Martin Sláma a David Kýzeletr. Činka připravená, Tibor Šalát, 162,5 kg.
To byl splatný 3-0, 182,5 kg. Připravíme pro Dušana Švarcbacha z SK to cykláš, který snad odří. Činka připravená, Dušan Švarcbach, 182,5 kg. Připravíme pro Ondřeje Poláka z Autobrsty a Blonec nad Nisou. Po něm se připraví Vladimír Medek a Václav Petr Michl. Činka je připravená. Ondřej Polák, 190 kg. Připravíme pro Vladimíra Metka ze Spartaku Roketnice. Po něm se připraví Václav Petr Michl a Tomáš Lacko. Činka připravená, Vladimír Medek, 210 kg. Žlutou a už závěr. Takže
takže pokud to jde, tak naložíme 155 kg pro Petra Svačinu z Xtreme Arena Praha. Připravená Petr Svačina, Xtreme Arena Praha. 155 kg. Přinová 167,5 kg připravíme pro Tibora Šaláka z SKST Litvínov. Po něm se připraví Martin Sláma a David Kýzevetr. Čínka připravená Tibor Šalát 167,5 kg. Synová. 170 kg naložíme pro Martina Slávu ze Sportingu Aptus Praha. Ano, je to tak? Čínka připravená, Martin Sláva 170 kg. Připravíme pro Davida Kýzevetra z klubu SSK Vítkovice. Po něm se připraví Michal Michalíček a Dušan Schwarzbach. Čínka je připravená, David Kýzevetr 180 kg. Dušan Schwarzbach, 192,5 kg.
pokus je to platný v simulá. 200 kg nakládáme pro Ondřeje Poláka z autobrzdy Jablonec. A závodníci máte poslední možnost si změnit základy v další skupině. Čínka je připravená, Ondřej Polák, autobrzdy Jablonec, 200 kg. Fokus platný 3-0. 212,5 kg připravíme pro Vladimíra Metka ze Spartaku Roketice. Po něm se připraví Václav Petr Michl a skupinu zakončí Lacko Tomáš a připraví se i závodníci druhé skupiny. Číka naložená pro Vladimíra Metka 212,5 kg. Pokus je to platný 3-0 a možnost nahlásit si základy do další skupiny, změnit si základy vypršela. My nakládáme 215 kg pro Václava Petr Michla ze Sportingu Apis Praha, po něm se připraví Tomáš Lacko a závodník druhé skupiny Julius Čmerda. Číka připravená, Václav Petr Michl 215 kg. A pokus bohužel 2-1 neplatný. 222,5 kg nakládáme pro Tomáše Lacka, který se pokusí překonat národní rekord v dřepu mužích kategorii do 83 kg. Číka je připravená a Tomáš Lacko rekordní pokus 222,5 kg. A pokus platný 2-1 a nový národní rekord byl tímto ustanoven. Julius Čmerda.